Improvizovanou mini výstavu betlémů připravila Rychnovská kultura ve foaje společenského centra. Zatímco každý rok chodili stovky lidí na tradiční výstavu na zámku, letos vládní opatření akci zrušila. Říkali jsme si, že opravdu je škoda, aby nebyla výstava betlémů, a tak z jednoho takového nezávazného rozhovoru našich zaměstnanců vznikla ta myšlenka udělat aspoň tady ve společenském centru takovou malinkou výstavu, která lidi potěší. A také ve společenském centru instalovaných 7 betlémů, papírové a dřevěné. Půjdete náhodou kolem, tak se zastavte a vystavujeme vlastně jenom betlémy, které patří kultuře Rychnov nad Kněžnou, a nikdy jsme ani nepůjčovali betlémy a je to prostě jenom takové potěšení. Vstup na výstavu je zdarma, platí roušky, rozestupy a maximální počet 10 lidí. Výstava je otevřená stejně jako kavárna Art Café. Vyražte na procházku s betlémy a dobrou kávou nebo punčem, nasajete tu pravou vánoční atmosféru.